Řekni mi, to se mi trochu nestydíš. Víš ty vůbec, že to je protizákonný? Máš ty vůbec tušení, kolik za to můžeš dostat? Kolikrát jsem ti říkala, aby ses s tím přestal? Ale to ty ne. A víš co? Ty si prostě nedáš říct. A říkám ti to pořád. Dokonce už i v televizi. No. Hele, nexichti se. Podívej se. Řekli jsme si, jezdí rád autem. Napíšeme mu to na billboardy. Nesmíříme se s korupcí. Posloucháš mě vůbec? Nechceme korupci. Stop korupci. Říkám ti, už žádné uplácení. Jenže tobě to furt nedochází. Takže tobě to přijde vtipný. No to snad není pravda. Tady se ztrácejí miliony a tobě je to úplně jedno. No počkat, kde je ta bábovka? Ty jsi nikdy nemyslela na druhý. Podívej se, řeknu ti to jen jednou. Bej tebou, dobře si to zapamatuju. Jde to bez korupce.